jedna věc, kterou já jsem dneska dojednávám na klubech, že se ještě v bodu číslo 13, což je alokace použitelných finančních zdrojů minulých rozpočtových období do rozpočtu, ještě 500 000 korun vymezí jako částka pro biatlonový svaz a lyžařský svaz a ty peníze by potom měly na základě konkrétní smlouvy být určeny na mládež v biatlonu a ve snowboardu, tak aby jsme nedávali peníze přímo těm, kteří získali medaile, ale těm spíš těm, kteří ty děti tady vychovávají a připravují. Bereme to trochu jako motivační odměnu. Tak to, co považuji za nové koncepci, strategii financování sportu pro další období, za nejdůležitější je to, že by měl existovat jasný finanční rámec, tedy 30 milionů korun ročně, které na podporu sportu v Libereckém kraji budou určeny v každém z dalších rozpočtů. To znamená, že bude o hodně lépe plánovat a předem projednávat podporu nejenom významných sportovních akcí, ale také sportovních areálů nebo oddílů, které vychovávají reprezentanty Libereckého kraje České republiky. V roce 2013 to bylo 26 milionů korun, v roce 2014, tedy v letošním roce, by to mělo být něco nad 30 milionů korun. Sportovní prostředí, pan Boháč, předseda sportovní komise, přišel s návrhem, aby těch peněz bylo asi 63 milionů korun ročně, což je samozřejmě z jeho pohledu určitě legitimní očekávání, nicméně ty možnosti rozpočtu kraje v tuto chvíli takové nejsou, takže jsme v radě kraje se shodli na 30 milionech korun a to je také doporučení pro dnešní zastupitelstvo. Stává je taková, že by z toho půl milionu korun měli 400 000 korun získat oddíly, které vychovávají biatlonovou mládež a 100 000 korun tam budeme jednat s lyžařským svazem, na co konkrétního ty peníze použije zase pro podporu snowboardu a sportu, který získal jednu z těch dvou zlatých medailí v Soči.